Tohle je dobrý, akorát nejsem moc fanoušek tady těch LED lights, že mě to docela sralo, mě reálně se rekam, když jenom se třeba takhle nakloním a koukám na nějaký stream, tak jak ze spodu mám v kompu na grafice ten RGB pásek, co problikává, tak mě to úplně mrdá do očí, ale jinak je to asi v pohodě, no. Tohle je good, akorát zase, tady tahle podložka prostě. Dej ten komp dolů a kup si velkou podložku pod myš, fixed. To je v pohodě. Jeden monitor, dost prostoru, velká podložka. Je tohle good. Nevím, jestli máš jakože repráky nebo nemáš sluchátka. To co je kurva? Kam to vypadá, že máš docela velký stůl a jsi takhle namačkaný v rohu, to vypadá. Jak když se posunul dál, tak tam je nějaký týpek, co kamo by tě normálně, že dal bombu kamo a táhne zpátky do rohu prostě, to co je. Jako možná ten stůl je reálně malej, že jo, jako já nevím. Nemůžu posoudit z tohohle úhlu, ale jo. Já nevím, že tak když už máte tady tenhle problém, tak podle mě je lepší tu podložku dát prostě pod ten monitor, než takhle nad. Okej, to co je kurva za rozlišení monitoru? Ten monitor je normálně, že je prodloužený strašně a proč máš kurva v kompu Fortnite postavičky? Ok, zajímavý. Yes, tohle je good. Wow, to kolik máš tady káblů, kurva? Jako já mám taky káble, ale jebe ti. To máš normálně, že elektrárnu. To proč tam máš tolik kabelů? To ani já nemám tolik kabelů, halo. Bych se posunul trochu doleva, ať vole ten monitor ti nespadne pomalu. A tu podložku bych dal víc doprava, jakoby ať máš víc místa na myš. Zase tahle pojebaná bloody podložka, kámo. Máš G Pro fucking wireless a máš tu dogshit podložku. Kup si brácho lepší podložku, ale nevím, jakoby, jako, chtěl by to víc místa na myš, no, ale nevím, kdo ho máš tady vymyslet, když tam máš ten notebook. Jak bych ten notebook zkusil posunout víc, jestli to je možný. Tohle je clean, akorát bych tu podložku vyměnil za takhle jednu velkou podložku pod myšem. Jo, tohle good. Taková podložka stačí reálně. Tohle je dobrý. Akorát nechápu, proč. Tohle je jakoby to, co máš pod klávesnicí, nebo co to je? Supreme. Reprák za 10 milionů dolarů. Airpody. Nevím, tohle je dogshit podložka jak zmrt. Ale nevím, jak to chceš udělat, přemáš rohovej stůl. I když reálně, nevím kolik místa je tady, ale normálně bych si sednul sem, ale asi sem monitor, podložku pod myš a sem druhý monitor pak, když tak. Tohle je good, nevím teda jak fituješ myš, ale dva monitory, decent podložka, to je v pohodě. Jakoby tady mám u setupu mimo, kámo tak tohle už ale nevím jestli fituješ. Tady doslova je klávesnice a tady začíná monitor, to je normálně, že 16 000 dpi gamer. Good, když teda ale už máš kámo tenhle mic, tady nějaký bezdrátový sluchátka, tak možná by bylo bad zainvestovat do druhého monitoru. To jako druhý monitor je podle mě fakt jako jakože worth. Myslím, že dva monitory fakt už jsou základ, kámo, doslova. Samozřejmě, když nemáte peníze nebo na to stůl, tak je samozřejmě mít nemůže, že jo, to je logický. Yes, takováhle podložka úplně stačí, dva monitory, dokonce tři a třetí má takhle. Tady jsou teda TikTok, kamo, co to je za stůl, kurva, co máš za pokoj, jebeti? Však ty máš stůl, jak já mám postel, to co je jako? A tohle je Xbox setup, tohle asi v pohodě na to, jak máš malý stůl. Na to, jak máš malý stůl, jak jsi to fitnul docela na chill. Tohle by bylo perfektní, kdyby tvoje podložka nebyla doslova menší než tvoje myš. Jakože doslova. K čemu máme kurva tahle podložka? Normálně jich vyhoď a kup si tady takhle podložku. Bum. No vidíte, tenhle týpek nemá nějaký extra obří stůl a fituje to úplně na chill. Je to takový trochu scuffed, ale jinak je to v pohodě. Xbox setup, chill, ale větší podložka. Jestli dá využeš. Tohle je good, ale posunul bych tu podložku víc doprava. A jestli ti tady končí stůl, tak bych se posunul doleva. Přechápeš, jakoby tady máš tenhle kousek na myš a tady ti končí stůl, ale tady máš prostě, no máš, že 30 cm nevyužitý podložky prostě. Proč mu chybí Windows tlačítko? Nevím, asi nemá rád Windows. Ty kokos, vidíte kamo, tohle kamo, tenhle monitor, to je nějaký starý monitor, třeba tak za tisícovku. Nebo možná není, možná jsem jenom kokot, ale dosáhl to stačí. Tohle je v pohodě, ale nevím, jestli by mě stačila takováhle podložka. No vidíte, takovýhle druhý monitor. Yes, tohle je good. A tady to stejný, kámo, prostě proč tady máš 30 cm podložky a kde máš myš, tak máš prostě 10. Prostě podložku posuň víc doprava, kámo, ať máš víc místa na myš, halo. Ok, najetá podložka, najetá. No, vidíte, takovejhle dosáhl monitor vám stačí jako druhej. To je z tohle v pohodě, nevím, prostě tady máš druhou klávesnici. Najetá podložka. Tohle je good, ale úplně to sere ten komp, kámo, doslova. Tolik místa, tady mám i já. Prostě ten komp dej dolů, ale ty tam máš možná radiátor. No nevím, jestli to jde, tak ten komp dej pryč. A posuň tu podložku doprava. Tady prostě se úplně připravuješ o místo, kámo. Tohle je clean, basic, druhý monitor bych tam přehodil. To stejný. Jebni tam druhý monitor místo toho kompu, jinak je to good. Ok, tohle je trochu scuffed. Jestli to jde, tak bych dal tuhle podložku pryč, teda ten komp pryč. A tyhle podložky bych vyhodil. A dal tam prostě jednu normální. Takže ty máš notebook. A máš komp. A tady máš jako
izolepou přilepený iPad nebo jaký tablet, co to je, kurva? Ok, nice timing, ty kokos. Kamo, nemoc třeba počkat 2 sekundy a vyfotit to, víš co? Ok, ale jinak tohle v pohodě. Má dost místa, velkou podložku, huge podložku. Já bych jí chtěl trochu víc doprava prostě. V pohodě, druhý monitor. Tohle good. Ok, jseš hodně anaky, že máš takovýhle dogshit stůl, nebudu lhát. Ok, je to asi good. Proč jsi tak vpravo v toho stolu, kamo? Jsem posun trochu doleva, ne? Tady normálně bych fliknul a pustil bych myš. Ok, tohle je real teda, jo? To ti jebe, ne? Tohle je přesně ten týpek, co je vždycky v chatu a je giftne mi někdo saba, prosím. Nechceš mi giftnout mě taky? To jsou přesně oni legit. Počkej, bad gaming life. Kam se budeš mít jednu zprávu, jakže bráš osuba, tak přísám bohu, že máš normálně permaban. Any gifters mrk mrk, děláš si ze mě píču, kámo. Dosám máš setup za 1 000 000 a žebráš osab o 80 korun. To je doufám vtip, ne? Okamžitě tier 3 sub, okamžitě, dám ti 2 minuty. Ok, dobrý kámo, normálně, že do toho bych... Kámo, to co je, ale normálně by mě odjebalo z těch všech obrazovek. Je tohle televize, tady má dosát distanční výuku. Ok, hádám, že má asi double PC, protože tam má 2 klávesnice a 2 myše. Kámo, nebylo by lepší si koupit custom obří podložku a nemít tady poskládaných 10 podložek? Však to je fake, kámo, dosát tady má otevřený Duklokův kanál. A má distanční výuku. Ale jako reálně si začínám myslet, že to je fake, když dosáhl žebra osaba, když stojí 80 korun. Nevím, tohle by na mě bylo moc. Tohle v pohodě, ale si jednu podložku pod myš větší a odjeb tu obří pryč. Ok, tohle good. V pohodě, ok. Tohle ok, ale nevím, proč tady máš 3 podložky, ty kokot, vyskládaný. Tohle ok, v pohodě. Ok. To je good. Moderátor, to čí je? Morvilla. Proč máš druhý monitor Morvilla, ty multimiliardáři? No vidíte, jak to je malý stůl. Každopádně nechápu, ty máš doslova takhle malý stůl, máš ho uprostřed místnosti a i tak ten komp jebneš prostě na ten stůl, kámo. Dej ten komp pryč, kurva, z toho stolu, jebe ti. Okej, okay, hle, docela sick. Jestli tohle má nějaký bráchové, takhle pokoj udělanej. To vypadá doslova, jak kdyby to bylo pejstnutý. Okej, okay, tohle je sick. Tohle prostě, nevím, sedíš v posteli a hraješ, jako nevím, co na to mám říct moc na tenhle setup. Okej, okay, tohle nevěřím, že je real, protože nevěřím, že by se někdo mrdal takhle s kabelama. Ale jo, tak je to clean docela. Akorát bych koupil možná větší podložku a druhý monitor. Jest, takováhle podložka. Tohle takováhle podložka, to je ta podložka, co myslím vždycky. Vidíš tady tomu týpku, aby se třeba hodila. Jak se můžeš dát nohy. Přidat tu podložku a druhý monitor a perfektní. Tohle je good, ale zase nechápu, proč bys prostě měl půlku podložky v prázdnotě a tady měl tak málo místa na myši. Tohle je good, ale je to skav podložka jak svině. Tohle je dobrý, nevím, proč tady máš kurva stoličku pod stolem. Ale jo, tohle je ok, zajímavá židle teda, musím uznat, nevím, jestli bych na tom vydržel sedět celý den, ale jinak je to good. Let's go, you peak, absolutní chálka. Zase, proč bys tady spal ten komp, kámo? Jako nevím, jestli tam je místo dole, ale jestli jo, tak ho jebni, nebo tady je jako třeba místo určitě, že jo. Jebni ten komp dolů, posun tu podložku doprava a máš free místo pro svoji myš, kámo. Kdyby to mělo aspoň nějaký insane RGB case, kámo, z NASA vesmír, a to je to obyčejná černá bedna. To je takový scuff stůl a jinak je to v pohodě. Akorát nevím, proč máš tady, kámo, RGB dogshit trash podložku, když máš zratou myš. Jsi normální větší podložku. Tohle v pohodě. A bolí mě oči jenom, co se na to dívám. Ty světýlka ne. Tady vidím pojebaný světýlka jenom. Tohle je ok. Nevím, jestli ten notebook má jako druhý monitor nebo hraje na notebooku. Ok, tady nechápu zase logiku toho, že máš obří podložku a na to se dáš RGB dogshit trash mrtku. Tuhle podložku do píče a světýlka do píče. Tohle v pohodě. Ok, tohle je levák. Tady když jsi levák, tak nevadí, že ten komp máš tady vpravo, no. V pohodě. Takový druhý monitor dostal opět stačí. Ok, kamo, nevím, jestli tohle má být jako flex, ale nechápu proč, jestli dosáhl flexí s myšema, tak nechápu proč flexí s myší, která stojí tak 600, Glorioscope, která stojí tak litr a z Razer, která stojí 1600, jako. Takže tahle myš dosáhl stojí 500, kamo, tohle je good. Takhle hraje a tady má otevřený stream na telce, tohle je dobrý. Sice na notebooku, ale má to dobře udělaný. No vidíš, tady sice týpek má komp na stole, ale aspoň kamo má místo. Je z toho dobrý, a tohle je docela hezká podložka. To je od koho? Od SteelSeries? Jsem nikdy nevěděl. Je z toho dobrý, já bych se teda nedával druhou podložku, když teda mám jednu velkou, ale... Když už máš tak velký stůl, tak bych místo toho, abych dával sračky doslova kamkoliv random, jak mě napadne, tak bych si možná koupil třeba druhý monitor. Ale jinak je to good. Ok, nevím, jak fituješ bez podložky. Jako vím, že některé stoly reálně jsou OK, ale zase záleží, co hraješ za hru, že jo? Jako, když hraješ třeba CSko, tak úplně bych bez podložky asi nehrál, no. Tohle je docela scuffed židle, ale tohle vypadá dobře. Tenhle mousepad mám taky, no, myslím tady tenhle. Akorát já tam nemám ten nápis a mám tam jenom to logo. Kup druhý monitor.
Ok, docela málo místa, ale na good. Ok, tak tady doslova hraješ na 80 000 DPI, že sem si položíš skleničku a tady jakože hýbeš myší. A tady máš nějakého pojebanýho medvěda, kámo. A proč máš pověsený brýle na monitoru? Ok, jestli nemáš 16 000 DPI, tak lidi nevím, co děláš. A nechápu, proč si dáváš pod sklínku s džusem tohle? Jako to je z ledničky, nebo...